Čau, já jsem Fanda. Čau, já jsem Jody. A oba jsme z týmu Fajky. A jsme výrobce tady toho motýlku. Je to rozhodně dřevěný, řezaný na laseru. Při koupě si můžete vybrat druh dřeva, barvu motýlku a za menší příplatek si můžete na motýlek udělat i své iniciály. Dále v balení je tady ta krabička. Můžete si na ní vybrat barvu dřeva a nahoru nějaký věnování nebo nápis, jméno a barvu tady té mašličky.